Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novou sérií z hry Cities Skylines. Po roce, možná po dvou, tak nějak. Je to už doba, co tady na YouTube byla nějaká Cities Skylines série. Mezi tím vyšlo zase moře DLCček, jak je u Paradoxu zvykem. A já jsem v tom měl nějaký mezery v těch DLCčkách. Nehrál jsem je, neměl jsem je, teď je mám a teď je budeme hrát, takže... Teď koukám, že tady je dokonce boxík, kde máte, co máte a co nemáte, abyste si to koupili, takže máme, já myslím, že máme taky jako všechno podstatný, máme After Dark, máme Snowfall, máme Match Day, co, nevím, ok, to není podstatný, máme Natural Disasters, což je hodně podstatný, to si tam, to budeme hrát, hlavně na to. Docela bych rád vyzkoušel něco s Mass Transit, jako tramvaje, a tohle jsem nikdy nestavil v těch městech, takže bych se snažil na to nějak zaměřit, což se samozřejmě nebude dařit určitě. Park Life, to je taky nový DLCčko, to je nejnovější teďka, mám takový pocit, poslední, co bylo. A to je všechno, co mi zbývá, myslím, že taky jako nejzásadnější, co mi zbývá, tak je Green Cities, a pak všechno jsou to taky jako malý... V podstatě kosmetický DLCčka, high-tech, relaxation station, rock city, koncert, tady nějaký jazz, tady vánoční, tady, no prostě paradox. dáme si novou hru a je tady spousta map, jsou tady scénáře, mimochodem přemýšlel jsem, že bychom si zahráli scénář, jako, jo, protože máte jak na tu dopravu, tak máte tak natural disasters a je to zajímavý, určitě by to mělo nějakou hlavu a patu a směřovalo by to nikam, od někud nikam ta série, ale úplně si říkám, že by to stejně mi moc nešlo ve smyslu, že já na tyhle věci v tomhle typu her nějak nejsem, že většinou si tak nějak hraju po svým a zapomenu na to, že mám vlastně něco dělat, že mám nějaký cíl, tady třeba mít populaci nad 65 tisíc, a musíte to zvládnout do 300 herních týdnů. A nebo pokud máte populaci pod jedno. Takže pokud za 300 týdnů nezvládneme populaci 65 tisíc, tak jsme prohráli. Já jako, jsou to zajímavý, jo, a jste u nějaký přehrady a ona se bude asi to a furt vás bude zatápět. Jako je to zajímavý, ale myslím si, že by mě to za chvilku frustrovalo a asi bych zapomněl, že vlastně mám nějaký cíl, protože na to nejsem v těle hrách zvyklý. Spousta map, jak původních, tak v rámci DLCček přibyly nový, 3 od Snowfallu, což bylo taky jako hej, 3 od Mass Transitu, jako opět, že jo, a pak máme tady jednu, dvě, tři, oni to přidávají jenom po třech mapách, to jsou trapáci, po třech mapách s Natural Disasters a 1, 2, 3, 4, 5 Park Life, konečně se asi nějak zjistili, že by mohli přidávat více. Pak tady mám nějaký stažený z workshopu. Jsou jako pěkný, ale docela bych se bál teďka to spustit, protože jsem to po dlouhý době spustil. Nainstaloval jsem Park Life a nainstaloval jsem Natural Disasters, tak některý módy s tím měli docela problém a hledal jsem asi hodinu, který z těch módů třeba pěkný tohle. Ten obrázek je pěkný, vypadá jak z Instagramu, že jo, ale který z těch módů prostě mi to tam nějak ničí tu hru, protože já jsem nemohl nic stavět. Já jsem postavil silnici a ten grid, který tam se vždycky objeví a dovolí vám stavit domky a obchody a takové ty ptákoviny, tak to tam jsem prostě neměl. Mně se mimochodem líbí tahle mapa. Prussian Peaks. Pruské vrcholy, asi něco takového. A to by mohlo být docela zajímavý. Hlavně jako členitý. Já mám strašně rád ty členitý mapy, takže to si dáme. To bude katastrofa teda. Je to mimochodem z Natural Disaster DLC a budeme to hrát jakože na férovku. Jo, budeme to hrát na peníze, budeme to hrát jakože se budu snažit vydělávat. Tak vítejte u prvního a posledního dílu City Skylines. OK, jsme na mapě. To byl zase dlouhý loading. Přijde, že ty paradoxácký hry trpějí strašně dlouhým loadingem. Všechny tak nějak. Začneme stavěním nějakých silnicí a zón, jasně, víme, známe, jsme prostě experti v tom, že jo, co je tohle z toho? Jo, katastrofy, OK, to je dobrý, já jsem nehrál to DLC mimochodem, ani sám, ani
s nikým prostě jsem to nehrál. Takže to bude zajímavé, co se nám bude dít a nebude dít. OK, takže my máme být tady, jo. To, tchů, vogo, to bude pěkný. Tady je dálnice velká. Takže tady budeme... No, je tady přehrada nějaká, já nevím, já jsem zase v tom rámečku, že jo. Ale co je tohle? Nějaký ruiny, šutry, bůh ví co. OK, to bude hodně, hodně zajímavý. Tak jo. Tak to tady začneme asi nějak... Přidali nový asety? Přidali spousta nových asetů, různý šutříky, pařezy, spadlý stromy. Dobrá, tak jo. Teď otázka. Kam? Kam se umístíme? Kde bude to naše první... Ta naše první silnice, protože nic jí dostavit nemůžeme. Ach jo. U nás si nemá moc smysl to nějak dlouze rozmýšlet, že jo? Takže bych to viděl třeba... Boom, hele, už se nám to odemyká všechno, to je krásný. Boom. Tak, máme první nějakou... čtvrť, řekněme. A odemkly se nám další věci, to je hezké. Já přemýšlím, kruháče a žádný... Hele, kruháč se nám odemkl. To je, kolik máme peněz vůbec do začátku? 67 tisíc, no, to bude... doktore, ty, to není omezený. Tady nemáš unlimited. Tohle rozhodně není unlimited. Jo, dálnice... Jo, tady stejně výjezd takovej malej. Dole? Jo, to je na tu zimu, ok. To napojíme normální silnici asi. Sice to bude vypadat hnusně, ale... Ok. Kdy u mě něco vypadalo hezky, že? dobrá. Tak jo, hele, můžeme udělat větší kruháč. Ale ne, to kašli teďka, to kašli, doktore. Teď je to jedno, teď nepotřebujeme nejnutnější věci. Já vím, že jsem si asi před 2 týdny jsem to zkoušel zase hrát, protože jsem to chtěl jakože rozjet. Zjistil jsem, že mi to teda nefunguje. Zjistil jsem, že tam blbne nějaký ten mod. A tak jsem se to snažil tak jako opravit, jak jsem to chvilku hrál a samozřejmě, že jsem hnedka zkrachoval, že jo. To bylo velice vtipné. Protože nejsem na to moc zvyklý, já si většinou hraju tak nějak jako pro sebe ty unlimited věci. Kdy máte prostě neomezený kvanta peněz a můžete si stavět jak chcete a máte zóny všechny. To se mi strašně líbí, jak jo. Ono přece jenom City Skylines je tak nějak jako o tom, jak to vypadá, ne o tom... Ten gameplay není úplně... úplně jako nějak do hloubky v téhle hře. Myslím si, že třeba takový SimCity z 2000 starý. Možná bylo hloubějíc propracovaný než tohle. City Skylines já jsem vždycky bral takový jako krásný simulátor stavění města ve smyslu, ne jakoby údržby města jako manažer. Jo, protože to tady vlastně moc jako nemáte. Jasně, jsou tady tyhle typ, ale jako ne. Já i když jsem hrál na peníze, tak jsem to nějak jako extrémně nepotřeboval nikdy. Jo, vidíte to, my jsme zapomněli na jednu zásadní věc, vodu a elektřinu, že? Takový detail, ty lidi nemají co pít, nemají čím splachovat. Když si dojdou teďka na záchod, tak ten bobek tam bude plavat a on nebude plavat, on tam ani nemá v čem plavat, že tam nemají vodu. Ha! Ok, takže my jsme tady, no, to je blbé, protože tady bude muset udělat výpust po proudu, že jo. Hele, uděláme to tady. A to je zase dálka.
Ne, tady to uděláme u dálnice. Tak. Hnedka tady. A tohle to je jako čerpadlo. Tak to musíme udělat někde... To uděláme tady, pod skálou, protože tam stejně jako... Což jo? Jsme museli akorát trošku... ty trubky tady protáhnout, ale jinak dobrý. A elektřinu. Čili to je vršek, tady bude foukat. Tam jsem teda chtěl dělat vily nějaký special, ale... Ale asi jo, no, protože co jinak, jako... Továrnu na uhlí za 19 000. Hnedka postavíme most, ne? A takhle. A... Já jsem nikdy moc nestavil tu továrnu na uhlí. Co je tohle? Large buildings. Net structures. Jo, to přidali vlastně teďka ty značky tady, jako si to můžete odfiltrovat v podstatě. A je dobrý, co mi líbí. Hamma. Asi tady. Kolik to stojí? 6 000. Oj. Postavíme dva. To bude stačit. Tak. By měl se propojit. To je v pořádku. Čink. Cink, cink, cink. A tady postavíme další. Tak, výborně. Aby se mělo všechno spustit, provoznit. Začněte pumpovat vodu, ať můžou spláchnout všechny bobky, které tam udělali. Nemají elektřinu? Protože mají elektřinu. Mají elektřinu, tak ani nekecaj. Všim to připojte, kurňa. Všim to připojte, než se odstěhujou všichni. Tak, zelená energie, výborně. Ano, zelená energie, to je vždycky... ale to je sousedství tady, to se mi líbí. Se budu zase kochat. Krása. Krása. Tak a takhle by to mohlo zůstat, ne? To se mi líbí, takhle postavený. Dál už jako hrát nepotřebujeme, ne? Nebo co? Nebo jako jo? Nepotřebujeme? Tak, stavte. Tady budou taky velký baráky. Tady budou velký baráky. Postav se už. Tak, jakmile, čím víc budeme stavit baráků a všeho, tak tím větší začne být poptávka po obchodech a průmyslu. Co mám takový pocit, jsem tam tak viděl, tak moc jako surovin nebo takových věcí tady nemáme úplně. Ale mi to ani nemůžu sledovat. Mám takový pocit ještě, takže... dřevařství asi uděláme, nějaký obyčejný jakože průmysl. A nebo se vykašlem na průmysl? Až 5 500 lidí budeme moct mít kanceláře. Ne, průmysl, tohle nebude nějaký megaměsto. Nebo jako bude, ale je tady někde prostor... megaměsto to nebude, ale je tady někde prostor, jako že bych udělal centrum, víte co, takový to jako s věžákama a takhle. Tady budou takový malý předměstí, takový hezký malý... tady na kopci to bude v obrovský centrum, bude viditelný a tohle to bude taky jenom předměstí. OK. To jsou plány na 30. epizodu. A nevím úplně, jako jestli to hrát lineárně, nebo jestli přeskakovat prostě. Jo, že bychom si občas skočili. Že bych si prostě hrál pro sebe a skočili bychom ku předu trošku v čase. Dá se to upgradeovat? Hele, já to upgradeuju
zavčas, protože vím, že pak, když člověk napojí ty silnice, tak je to docela problém to upgradeovat. Takže to zavčas upgradeujeme, vypneme semafory. Počkej, jak se to změnili nějak? Left click junction tool. Right click traffic roads. Oh. Toggle traffic lights. Disable traffic lights. Remove all. OK, dobrý. Ah, to změnili nějak. To tam stačilo kliknout a bylo to. Teď už je to náročnější. Dobrá. Přemýšlím, tam postavíme takhle. Chtějí průmysl teďka. Oni chtějí prostě pracovat v tom našem tady dřevařském průmyslu, který teda ještě není ani... Tady bude taková hlavní cesta. Bude hlavní cesta, ze které povedou vedlejší, kolik máme? 30 tisíc a jsme v mínusu. Není dobré. Musíme sledovat peníze. 1200. To jsem to zase udělal pěkně nakřivo. Bourání mě vyjde draho docela teďka. Ale... Jak to můžu dělat nakřivo, když to mám tak krásně všechno tady geometricky propojený, to opravdu nechápu. Takže, ale vypínají se všechny semafory. Je jedno. Že postavíte nový silnice. Dřív totiž tam bylo, že se stavěly nový silnice a museli jste zase vypnout, museli jste na to myslet. Tak, postavíme tady takhle. Si o to budou mít zájem. Vodu to bude chtít a elektřinu to bude chtít. Tak. To. Taková jako velice... Hudba, jakože se má něco stát brzo. Velice dramatická hudba, to by se mělo spojit, ne? Tam přeskočí jiskra a výborně. Mohl bys hrát něco jiného? Kde ten? Ne. Tady byl někde? Nebyl tady někde? Nevím, to je jedno. Tak. Teď bude zase problém se všema těma vzdělanýma, nevzdělanýma. Jakmile člověk postaví školu, tak jsou všichni vzdělaní a nikdo nechce pracovat v tom průmyslu, to je prostě katastrofa. Tak, my to musíme ozónovat, ale pokud se nepletu, že jo. Teda distrikt to... No, my nemůžeme. 650 populace. Ajajaj. Okej. Tak, a obchůdky nějaký musíme založit také. Také nějaké obchůdky. Takové malé tady obchůdky založíme. Tak. Necháme si tady trošku místa. Máte tady všechno. Kromě elektřina by se tam měla napojit, teoreticky voda. Tam je. Tak to je dobré. Lidičkové. Ježiš, já budu muset teďka řešit. Já budu muset řešit i... Kde to je? Já to ještě nemám. Tady. Policies. Hodně, že jo? V rámci toho, že to hraju teda jako na peníze. Dobrá, máme available nějaký joby. Ej, pokud někdo nedá ručku na tom kamionu, tak to bude docela katastrofa. To tady vjede pak dolů a někomu do baráku, ale tak dobrý. Asi v pohodě. Okej, okay, no já jsem chtěl district, abych to tam dal jako dřevařský, ale oni se jim zatím do toho distriktování moc nechce, té hře. Tady postavíme takhle barák, tady to postavíme takhle.
Ježiš, zvířátka. Ty bláho. Vlci, ok. Já jsem to možná stavit neměl, protože za chvilku to stejně budeme bourat, jak to budeme zvětšovat. Tak. Počkej, pravým tlačítkem. Pravým tlačítkem se dezonuje. To je dobrý, to jsem nevěděl. Ach jo. Kolik máme lidí? Aha, 135 teprv, no tak to je výborný. To jsem... Minus 504, my si můžeme vzít půjčku, že jo? Můžeme, až budeme mít 320 lidí. samý omezení. Ne, musíme postavit víc lidí. Víc lidí je víc daní je víc peněz, tak. To tady nebudu úplně zastavovat, protože tady se to prodlouží. Tak, stěhujte se lidičky, stěhujte se. Pojďte k nám, nové město. Já víte, já jsem si nepojmenoval to město, sakra. Šajt. Ty vole, jak jsou prachatý lidi normálně. Rosemary Price? Kde seš? Kam jdeš? Do práce jdeš. Ty vole, tak ty máš jako káru, jako... No, ty nechceš, aby ti záviděli, co? Proč děláš ve fabrice, ty bláhu, když máš takový auto? Ale jak má problém? Jak má problém to vyjet? To ani nevyjel. Ale dobře, tak vyjel. Edward Hancock. OK, a kde bydlí? Maple Residence. Tady bydlí Edward. Má domeček hezký. Mají dvě auta, ty bláho. Dobrá. Tak. Lidičky, víc lidiček potřebujeme. OK. Tak jo, za lidičkujem to tady víc. A možná to tady rozšíříme takhle. No, to už se mi nelíbí. To už se jim nelíbí. Oni se jim to nelíbí. Tak, no, víte co, já tady budu muset nechat určitě místo na náš nějaký park, protože... jsou tady, no, ty jsem... Park St. Placas, 1000 populace, to je jako až od 1000 lidí si můžu postavit park, jo, to mi jako nedovolí... Zrada. To je zrada, prosím, pěkně. Tady uděláme takovou... uděláme takovou a... Já vím, že se to bude bourat, ale hold! Se nedá nic dělat. Tohle je taková krásná tady cesta k čističce. Nebo spíš k odpadním vodám. Zapomínám, že čím víc infrastruktury mám, tím mi to víc žere peníze, že jo? Sakra. Nevadí? Já to přežiju. Tak, dobrá, máme víc zase místa. Chtějí tady bydlet jak zběsilí všichni, tak jim to umožníme. To tady necháme, tam bude parčík nějaký, hele, tam bude nějaký parčík, tady bude taky, tady bude parčík. Já mám ten svůj cheat park, takže to bude o to snažší, tak. Hezký úvody. Tohle to... Jak toto? Jo, to tady nemám zase, kde to je, noise pollution, on tady nemám odemknutý. Proč to nemůžu to? To chci to, vidět. Já, vidíte, jak bych to mohl vidět? Já vím, jak bych to mohl vidět. Aha. OK. Takže k tomu stromečku můžeme stavit baráky a pak na téhle straně, ale tady ne.
Dobrá, obchody chtějí hodně. Tak stavíme obchody. Nebo chtějí hodně, no, chtějí nějaký obchody prostě. Na naší třídě tady obchodní. Stavíme nějaké obchůdky. Tak. A brzy budeme potřebovat 650 populace, 320 populace záchrany. 650, Dobrá. To zrychlíme, krapánek. Kolik jsme? Minus 100, minus 104, minus 100. V dnešním díle se ještě dostaneme do plusu. Určitě, to je paráda. Přibývá nám populace, je taky krásný. 18 stupňů je venku. Hele, helejte se, uděláme si to. Uděláme si noční denní provoz. Já nevím, protože ono to vypadá hezky, ale ono to ovlivňuje docela i hru. A člověk tomu pak musí přizpůsobit pár věcí. A mě se s tím úplně nechce dělat. Tak já nevím. Tak to asi nebudu řešit. Plus 4. Plus 4 penízky, plus 16. Tak, musíme stavit baráky. Chtějí tady bydlet. Furt tady chtějí bydlet, to je zajímavý. Jsem teda čekal, že to přejde už, ale dobrý. Okej, tak. Jo, vidíte to? Je tady voda. Tady není voda. Okej. Podél třídy hlavní postavíme takhle potrubí. Výborně. Elektřina je všude. Taky výborně. Tak, jsme stovku v plusu. Nádhera. Akorát lidí moc nepřibývá teďka. Musíme stavět víc baráků. Okej, takže tady krásně takhle. Tady to necháme volný zatím. A tady krásně takhle na tři. Hezké, hezké. Tak. Tady si necháme prostor na mé oblíbené... já jsem si to nenechal tady prostor. To pak zbouráme. Na mé oblíbené cestičky. Ví, co s tím zase budu dělat. S cestičkama. A myslím si, že tady to můžeme celý. Co? Ne, takhle uděláme. Necháme tam... Little Hamlet se jmenujeme. Takže jsme odemkli daně. Můžeme zdanit, paráda. Půjčky, odpadky. Odpadky, vidíte, na to jsem zapomněl. Zdravotnictví, vzdělání, kliniku, skládku. Ajajaj, já jsem zvyklý na spalovny čistě. Skládka je docela na prd. Základní školu a základní školu, to je z módu, myslím, že stažená. Jo, z módu. To je taková větší. Nebo jako víc studentů. Tak paráda, to se nám povedlo. Tady postavíme takhle tohle bydlení a cestičky, no já se budu muset počkat na cestičky. Ona je, není levnější, 12,5 tisíce, 10 tisíc, není. Protože některé ty módy, jako třeba vy z tohle, jo, kapacita střední školy 4,5 tisíce studentů, normální střední škola má 1000 studentů, stojí 24 tisíc. A tahle stojí jenom 1000. To je taky jako čítování. Mně se líbila, ale pak jsem zjistil, že má nějaké staty, tak jsem to jako úplně používal. Jenom kvůli vzhledu, když jsem hrál na neomezený peníze, tak tam je to úplně jedno, jestli co a jak. To jsou dobrý ale dveře, ty kráso, to je hodně dobrý, to se mi líbí takhle udělaný. A ty lehátka tady. Zapomněli zavřít dveře. Kde jste? Jste zapomněli zavřít dveře. Kdo tady bydlí? Nevím. Tak. No nekecej, takovej bazén tady do stráně, psí boudu a lehátka. A tady když někdo půjde z toho stromu, tak do toho může skočit. Krásný. Je to krásný. Jsme hezky v plusu. Získali jsme nějaký peníz, že jo? Asi bonus. Obchody a... Doufám, že s těma DLCčkama přišly nějaký jako varianty budov, jo? Že to není už takhle jako třeba řekněme, že mi přišlo, že některé ty budovy se až moc opakovaly. Že to bylo moc repetitivní, že jsem tam měl prostě 20 big bytů na jedné zóně. Jako.
Tak, my potřebujeme postavit skládku. Skládku, protože lidi chtějí odpady. Vynášet taky, že jo, asi evidentně. Tak, skládka je docela... na prd, protože musí být... Hele, my to postavíme tady. Normálně, tady je takový místečko hezký. No, hezký nevím, ale je tady místečko. Ať si to tam u té dálnice užijou. To je hodně brutální. Oni tam jsou přechody, protože ten kruháč je jako větší a tam myslím, že nejsou přechody. A nebo je to tím typem silnic? Teď typem silnic, on to je jako normální silnice, ale pak tam dáme dálnici a tam přechody nebudou už. Nebo jestli to má nějaký smysl. No smysl to má rozhodně v rámci obytných zón. Potřebujeme elektřinu, asi potřebujeme, co? Jak jsme na tom vůbec s elektřinou? Available production 16, consumption 7. Dobrá. Tak, to jsme toho udělali docela dost. Naše malé krásné městečko Little Hamlet, který jsem si zapomněl pojmenovat samozřejmě, jak to tak bývá u mě zvykem. Skvěta, jsme v plusu, obyvatelé přibývají, tak budeme v tom pokračovat i v příštích epizodách. Já vám tak ale moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry City Skylines a z našeho Let's Playe. Jsem chtěl přidat z jakého DLC, jak jsem zvyklý, ale asi to je jedno, prostě ze City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.